silná, protože jste ji mohli slyšet ve filmu Bratříčku, kde jsi. A my druhou polovinu koncertu začneme tak celku tradičně. První píseň je autora Adama Václavíka z Okradovic a je to píseň Chtít, aby spal. Určitě všichni znáte z cyklu Česká mariánská muzika. Chtít, aby spal, tak
1918 na vesnice Oberndorf u Salzburgu a místní kapli, která od té doby vlastně se stala turistickou atrakcí a jmenuje se od té doby Štíplená kaple. Jmenuje se Magdalena,
není svatá věže, aleluja. Jak studnice bývá žena zámkem, se prosím zavčena, přijde poutník, zvírá žízní, vodu žalá, studně týzní, židen stiší Magdalena, není svatá věže, aleluja. Špatně luna hrozně lídá, když kapenic nedovídá, mužům těch je mnohem více, dá jim klíč od pěnice, není svatá. Prosíme, dej, ať aspoň trochu umíme
autorkou hudby i textu je známý Zlíková. Až zase dostanou chuť si s velkou hrát.
co na vás chlapec zadívá. Čím dál tím víc, krásek si mi dodám.